Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Tak bychom se podívali na dnešní nový zprávičky, co se nám objevilo. Je tady nový film Alkoholik 007. Určitě na to běžte do kina, bude to nervák. Prosím vás, tohle vám přečtu. Milý Ježíšku, pod stromeček bych chtěl za prvé, aby Kalousek s Nečasem dostali nějakou fakt hnusnou, nevyléčitelnou nemoc. Za druhé, hodně moc peněz, ne eura, euro je v píči. Za třetí, nový velký škrábadlo pro kočky a Volvo pro mě. Za čtvrtý, hard disk do notebooka. Za pátý a hlavně nějakou pěknou, blbou ženskou s velkejma kozama a dlouhejma vlasama. Díky a ahoj, Honzík, 34 let. Tady je napsáno, nevíme, s tvrdým i, co to je, napsali to elektrikáři. Další. Klaus navštívil u Zenáře, žádné nebezpečí jsem neodhalil. Obul se do varování před Čunkou. Asi si k ní čuchnul a byla v pořádku. Další. Indonésie bojuje proti páchnoucím řidičům taxíku. Pomoci má mobilní aplikace. Víte, v čem spočívá, že si objednáte taxika s motocyklem? Dobrý. A tohle to ukazuju s určitým sentimentem. My, když jsme byli malí, byla naše sociální síť venku.